pojďme si říct, jaký typ ženský je nejhorší. Za mě dietářky. Ty žerou jenom vzduch a pijou ranní rosu. Ne. Kdo by chtěl žít z kořínku nebo listí? A pak tu máme bio, eko, vego matky. No tak to je úplně katastrofe. To je jenom yoga, žádné maso, pořád bez stresu a hlavně žádné šukání. Tak si to shrňme. Co nebrat? Abstinentky, nekuřačky, víte, jak to myslím? Veganky, bio, eko, fitness mámy, nasrané baby, co mají na všechno jenom hejt, a uražené feministky. Čau.